Tak ještě pak máme jeden chleba. Vyjďte ven, ti nechoďte za tím oknem, jste to vidět! Jak to vlastně šel? Já to I see nebyl. You, bitch! Já tě sleduju! Pivko máš a vodku, jo? No, já jsem to tam našel, já jsem to měl jakoby daný ve skříni pro horší časy. Ty vole, kriplové, vypadněte od toho okna, co jsem vám řekl! Běhejte, já jsem byl absurdní kriplové, protože vypadá to úplně dementí. Kámo, neříkal si, že to máš? Ano? Potřebujeme vás do války, co ty? Ty vole, jak si otevřete, když je zamčenový kriplové? Jak si otevřete? Tak srát. Kdo to tam je? Kde? Ty vole, Marku! Co to piče zase dělá? Ty vole, hlavně ženě řeknu! Ten koko tady skáče! Já nevím, kde vidíte, vole! Ty vole, my tě uvidíme prostě! Dobrá. No, mohli bysme. Tak čekejte, tak já vezmu tu puč. Ty vole, vy kriplové, nepište do toho blbýho chatu! Víte, že já taky můžu vystřelit? Ty vole, Marku, ty kriple, nepište si tady vidementi, jo? Zajím to slyšet ve videu. Já jsem ho kýnul přímo tady za tebou lítal, dělal tady. Jo, a měl... Kokot. Ty vole. Vy kriplové, kurva, jako polívku do piče! Vy ti tady žádný kurz verví a to nás. Kurva, vy jste takový kriplové! Pane bože! Koho jsem si to zase vybral? To je zase materiál tohle! Já vám ještě ku tomu náckovi, když tak. Když tady třeba ještě. Klid, kámo, klid. Já jak jsem říkal, že se k němu jdu podívat, tak on tady měl to postavit. Ne, ty jsi takový kripl, Marku! Co je? Ne, moje televize ne! Kámo, on tady má televizi, to je fakt čurák, ty vole! A to zabírá. Ale já jak jsem tady byl, tak tady byly normálně dveře, on si tady chodil. Jo, to jsem viděl, kámo. Je to zase... Marku, ty jsi na to úplný idiot, nebo co? Jsi vypil krev. Já bych taky nemluvil takhle normálně, tak jsem v pohodě. Úplně jsem v pohodě! Slime je tady pod nulou, ale já jsem v pohodě, je první světová válka, mám tady obleční tenky 2 cm, ani ne. Marku, nech to. Strašně fouká. Chtěl by to najít nějakou jeskyni, kdybychom přečkali noc. Je to čumě. Co je? To je, a mohu se přečkat v nějaký jeskyni. Ale takhle jsi mluvil taky. Ne, já jsem mluvil úplně normálně. A ne, mohli bysme přečkat v nějaký jeskyni. A pak se tomu oprcat. Ano, přesně tak, Marku, a hlavně s tebou. Fuck you. Hashtag nejsme v realitě uchylní. No tak dobře. Jakmile jsme vypali ten můj výrobek. To je takový kriplak tam u ní stál. Co? Marek tam stál a díval se na mě. No co jako? Máš tady jenom chodit. Tak ty... jakože, to je divný slovo, když někdo řekne můj výrobek, on. Co se stalo, co to dělám na nemoci? Píče, toto miluji na nějaký nemoci. Kurva. Kámo, děláš něco na nemoci. Něco dělám na nemoci. Stojíš si. A... Nemáš se vystavit přímému mrazu, takže tě na hlídku ještě poslat nemůžu. Mám tady nějaký klacek. Kurva, Mark, to píče, já vám říkám, neberte do ruky nikdy stydit, ty vám víš, jak to vypadá, vím ten štripek jako exit. Kurva, neberte žádný takovýhle píčoviny do ruky, jasný, už mi tím sedete, kurva, já jsem chtěl jenom natáčet do píče, kurva, jako, tohle je materiál to... zase do píče, ty vole, kurva, Marku, drž hubu, ty vole, ty budeš tady chodit, já úplně jsem v prdeli, takže úplně se všichni držet hubu, nikdo nebudete nic brát do ruky, žádný kraviny, žádný bloky, žádný uchylárny. Počkej, ty nebyla, nech to tam. Ne, žádnou kapačku. Ale jo, kapačku, ty vole, když jsi takhle z nemocný, tak potřebuješ kapačku. Tohle... To jsou ty kapačky, jo. Tohle to je materiál, tohle to, ty vole. Tohle jako to nejde do píče, ty vole. Ježiši, pardon, bože. Sorry, ale já jsem... Mám si na to dnes 2 dny, jsi byl tady v komatu, tady máš vedle sebe kapa. Píchačku. Personálně,
to ze sebe kap píračku. Pojďte se do toho, co tam je. Co tam je? Kámo, víš, to tam se podívej, co do toho. Čeká Daniels, to jsme mu dali jako... Ty vole. Co tohle to je? Ano, ale já vás vůbec, pánové, neslyším, protože jste strašně dementi, ty vole, nemluvíte u mikrofonu, protože jste od něj asi 2 metry, takže já musíte mluvit víc na hlas, jo, vás ozvěná, Marku, ty jdi říkat do píče, ty vole, kurva, nemáš tady bejt.